Ready to play? Yes. And please put the box together. Thank you. Ready? Ladies and gentlemen, on my right, Adam M., Czech Republic. On my left, Yevhenii Stolovoi, Ukraine. Adam M. to serve. Novel play. Out. One love. Out to love. Service over. 1-2. Service over, 3-1. Hold. 4-1. Out. Service over. 2-6. Out. Service over. 7-4.
out. 8-4. Service fault called. Too high. Service over. 5-8. Out. 6-8. Out. Service over. 9-6. Service over. 7-9. Service over. 10-7. Service over. 11-8. Interval. Code 5, 20 seconds. Code 5, 20 seconds. Yevhenii? Yevhenii? Thank you. 11-8. Play. Service over. 9-11. Out. Service over. 12-13. Service over. 14-12.
12. Service over 13-16. Service over 17-14. Service over 15-17. Out. Service over 18-16. Out. Service over 17-18. Service over 19-17. 20 game point, 17. First game won by Yevhenii Stolovoi, 21-17. Thank you. Court 4, male single, crystal court. Střídáme okamžiky, kdy zahrajeme, jdeme velice dobře do výměny, připravíme si to, jsme schopni to výměna a pak přijde okamžiky 3-4 míče, že druhý míče se to snažíme nepřipravení nohama prostě ukončit, rozehrávka. Ano, ta taktika je, že nesmíme ho nechat jakoby hrát, podle mého názoru, jakoby ze zhora, abychom šli do toku, ale připravit si tu situaci, nebát se, že ta situace bude další, ta výměna, ale furt vidět. Když tam nejsem s nohama, prostě tak nehraju, uvěř příště prostě nějaké sekany. Hraju jenom po láně. Prostě. Ale furt jakoby vědět, jakoby do kurtu, rozehrávka, prostě, v krátkém podání, rozehrát, nevymyšlet prostě všechno. Jít a věřit si, že to nahoře, jakoby ano, dlouhá výměna, bude toho práce prostě, ale taky dělá chybu, jo, ale jak mě to bude mít nahoře, jakmile prostě my mu necháme 2-3 míče prostě volné, tak najednou se nezvedneme hlavou ani míče. No, my věci do konce, když podáš hlavu, to je normální v fáze zápasu. Když hrát standardně prostě nějakou kvalitu, a hledat, jak se posunout z nějaké situace do trošku výhodných, vždycky o kousek. No, a když se něco nepovede... Výměna. Code 5, 20 seconds. Code 5, 20 seconds. Adam. Thank you. Second game.
Level play. Out. Yes. One love. Yevhenii, wait for my decision, okay? Two love. Service over. One, two. Service over. 3-1. Over, 2-3. Oh. Out. 3-all. Out. Service over. 4-3. Out. 5-3. Service over, 4-5. Service over, 6-4. Seven, four. Out. Service over, 5-7. Service over, 8-5. Nine, five. Service over, 6-9. Out. Service over, 10-6. Awesome.
Service over 7-10. Service over 11-8 interval. Tam dobrý emoce, je to kousíček, to se může kdykoliv zlomit. A hrají standardně prostě kvalitní údery. Přijdeš tam prostě, já to teď musím roztočit. Roztoč, a to zahraje prostě kratěce, připrav se, zahraje, připrav se. No trošku jakoby se oprostí od toho, že to musí být super extra kvalitní, prostě hraj to přiměřeně, precizně a pozitivní buď, sám k sobě. Potřebuješ to jako sůl. Court 5, 20 seconds. Court 5, 20 seconds. Wait. 11, 8. Play. Service over 9-12. Adam, don't show your sweating, okay? Service over 13-9. Nine. Thank you.
service over, 17-13. Service over, 14-18. Service over, 19-15. Match point, 15. Game. Match won by Yevhenii Stolovoi, 21-17, 21-15. Estonia, Iowa, Belgium.